Co tam děláte? Jak jste se tam dostal zatraceně? Dejte mi ty klíče. Jenom jsem chtěl vidět vnitřek té kaple. Tam nemá nikdo co dělat. Kdyby se madam dozvěděla, že jste tam byl, byla by to moje chyba. Já to mám tady na starost a madam se na mě spoléhá. Když jí to neřeknete, tak se to nedozví. Máte štěstí. Odnesl bych to víc než vy, že jsem vás tam nechal jít. Zatraceně. Jak mě tady našel? Musím se do té kaple znovu dostat, ale jak? Nejlepší bude vrátit se pod rouškou noci. Takže ahoj, já vítám všechny milovníky her a hraní samotného a po další době vás vítám u 19. dílu mého putování po panství a mého hraní Posla smrti. Je za nami trošku delší střih logického puclíku té hrobce. Skutečný čas jsem to hrál nějakých 20 minut možná, takže ty 4 minuty a něco se možná vám hodili, když jsem tam dal odkaz na přeskočení. Každopádně, teďka se půjdeme podívat a pokecat zpátky tady za naším vědcem. Vemu vždycky postavy asi od začátku, abych posunul. Promiňte, můžu se vás na něco zeptat? Abych posunul děj dopředu. Myslím si, že máme jít i za Eleanor. Uvidíme. Ano. Zeptáme se ho na klíče od hrobky. Víte, jak jsme se předtím bavili o té kryptě? Vzpomínám si, dostal jste se dovnitř? Ano i ne. Ale pořád si ji chci důkladně prohlédnout. Začínáte mě zajímat, mladý muži. Proč jste vlastně přijel do Walesu? A proč vás tolik zajímá naše hrobka? Nemůžu vám to teď celé vysvětlit. Nechápu, co vás na tom místě tak přitahuje. Musím se jen dostat dovnitř, to je všechno. Ale... Váš správce mě nepustí dovnitř. Louis nedělá problémy. Dělá jen, co se mu nařídí. Kdyby to bylo něco jiného, zařídil bych to. Ale ne, když jde o tohle. Eleanor si přes příliš váží svých předků a hlídá to místo jako svatyni. A já to musím respektovat, chápete? Ano, ale nikdo se nic nedozví, slibuji. Jenom bych potřeboval ten klíč. Na hodinu nebo na dvě. Ne, to nejde. Klíč si Eleanor na večer bere od Louise a má ho u sebe. Co mi tedy poradíte? Já? No, možná... Nic neslibuji, ale když mi pomůžete, usnadním vám cestu dovnitř. Udělám, co je třeba. Co to má být? Všechno vám vysvětlím později, ale mám dvě pravidla. Přijdete sem dolů, až bude noc a nikomu se o ničem nezmíníte, jasné? Proč to vlastně děláte? Myslíte, proč vám pomáhám? Mám svoje důvody, stejně jako vy. Tak jak se rozhodnete? Pomůžu vám s čímkoliv, když mě tam dostanete. Tak domluveno. Nechám vás pracovat. Velice zvláštní. Jsem Samuel a rád se procházím po nocích v cizích hrobkách. Řeč byla o Eleanor, že má ten klíček u sebe, takže já asi půjdu za ní a zkusím ji tam prozkoumat a protrajdat ten její domeček. Třeba tam bude něco aktivního. Minimálně si půjdu s ní ještě promluvit. Se zahradníkem si promluvím na cestě zpátky. Půjdu do svého pokoje a trochu si odpočinu. Nebo. Večer se nějak musím znovu dostat do té hrobky.
Počkal jsem, až se utišil i poslední zvuk ve vile, abych mohl v tichosti zmizet ze svého pokoje. To je hustá atmosféra úplně. Jak jenom vlastně den a noc. Noc vystřídá den a ta atmosféra se úplně toho okolí změní. Přitom je použitý stejný prostředí, ale úplně je to brutální prostě. V noci to tady vypadá úplně jinak. Tyjo, ten Samuel mi normálně mluví z duše. Si tady pamatuju, co si s tím okýnkem. Myslím, že jsi mu tam něco házal do toho okna. Odsud není dovnitř vidět. Nečekaně. Je to nějaký šuter nebo něco? Jo, jo. Některé věci se vybaví i po x letech. A teď ale nevím, jestli musím... Počkat. Ono to bude zase kulišácký, ne? Že bude zamčeno. Jo. Richard se zamknul. Copak zapomněl na naši dohodu? Musím ho nějak upozornit, že jsem tady. Tak samé, musíš halekat na celý panství. Co mě zajímalo, když bych k těm dveřím nešel a neklikl na ně, jestli by se spustilo... To, že můžu hodit štěrk do toho okna, tak zcela logicky, když přijdete za někým v noci, tak nebudete zvonit na zvonek, když je to potají. A hodíte mu pár šutrů do okna, ne? Zkusím se trefit. S cílou a vzkazem. Vedle. Podej, když házíš jako holka. Nic proti holka. Snad to bylo uvnitř slyšet. Půjdu rychle ke dveřím. Už vás očekávám. Pojďte za mnou. Takže je všechno jasné? Ano, myslím, že ano. Radši vám to popíšu ještě jednou. Takový Nikola Tesla. Ne, všechno jsem pochopil. Můžeme klidně začít. Dobrá. Budete mi po celou dobu asistovat, přesně podle pokynů. Rozumíme si? Samozřejmě. Varianta 2. Varianta 2. Následuje varianta 7. Hezky plynule, ať to má čas promísit se. Rozumím. Zpátky na variantu 2 a bude následovat 3. 2 a následuje 3. Musíme chvíli počkat. Ano, je čas. Teď už to bude pro vás snadné. Jenom pomalu ubírejte, jak jsem vám řekl. Já vím. Hezky pomalu. Pomalu. To, co tam dělají. Ale pořád snižovat. Tak. Máme skoro hotovo. Zbývá jen přidat oxidant. Oxidant? Jaký oxidant? Ten, co se vám odpoledne podařilo rozbít. Ještě, že jste lékárníka zastihnul na otočku. No, víte, možná bych vám měl něco říct. Tak ale rychle, čas se krátí. Ten oxidant, víte, on to vlastně není. A teď! Dobře. Takový bordel. Jak se to mohlo stát? Všechno jsem měl přesně spočítané. Omyl byl vyloučen. Víte, možná... Nemusíte se omlouvat, není to vaše chyba. Ne. Musel jsem se někde splést v poměru látek. Zatraceně. No... Každý se může splést. No. Vy jste svoji část dohody splnil. Teď je řada na mě. Tamhle jsem to připravil. Je to na stole u dveří. Ta zelená skumavka.
Zkumavka, slíbil jste, že mě dostanete dovnitř. Slíbil jsem, že vám usnadním dostat se tam. A to platí. Pochopte. Nemohl bych se podívat Eleono do očí, kdyby zjistila, že se má ten klíč třeba jen na chvíli půjčil. Dobře, ale co s tou zkumavkou mám dělat? Nejde o obal, ale o obsah. Je to silně koncentrovaná kyselina. Poradí si s většinou kovů z tabulky prvků. To by vám mělo stačit. To by mělo. Opět další detail, jaký je ten Samuel zasranej hajzl. On potká tolik lidí, kterým pomáhají a vždycky to prostě nějak ošefuje tak, že špatní jsou oni. Teď je úplně zničený. Snad Richard nezjistí, jak to bylo, než odjedl. Prej, neomluvejte se, byla to moje chyba. Jo, jasně. Že tady je ta zkumavka. No tak ji vem. Silně koncentrovaná kyselina, kterou mi dal Richard. Sice je to aktivní. Ohrabáče na údržbu krbu. Tady spousta věcí už aktivních není, takže jdeme dál. Pod rouškou tmy se vloupeme do hrobu. Počkej, tady by měl být aktivní nějak zámek, ne? Nebo ne? Nebo tady to dám normálně. Počkej, teďka zkusím jít do hrobky. Což mi řekne, že to nejde. Protože nemá klíč. Mříž je zamčená. Zkusím použít tu kyselinu. Ano. Uvidíme, jak silná je ta kyselina. Rozžere celou branku, ne? A zámek zůstane celý. Povedlo se. Zámek odpadl. Vůbec nebudu vědět, kdo dopomohl k tomu se sem dostat. Když uvidí kus zámku, který je rozžraný kyselinou a vzhledem k tomu, že na tomhle panství se o tuhle činnost vědeckou zajímá pouze jeden člověk, tak to vůbec nejde poznat. Zvláštní. Je celý z jednoho kusu kamene. Já si to tady uložím. Pod 19. Ne, pod 20 asi. Počkej. Sakra. A můžeme pokračovat. Tak já totiž mám pocit, že tady někde v té hrobce budou pasti. Co si tak pamatuju. Doufám, že nebude hnedka tady. Tajný průchod. Kdo by čekal? Člověk by čekal, že když vložím klíč do kamenného zámku z takového sarkofágu, nebo co to je, takže se odemče on a mezi tím se vám odemče tajný vchod do podzemí. Dál se nedostanu. Hrobka je uzavřená jako trezor. Alespoň vím, že se blížím k cíli. Myslím, že budu potřebovat správný klíč. Zámek vypadá zvláštně a dost složitě. Ten symbol na zámku. Už jsem ho někde viděl. Myslím, že budu zámek No nic, budeme se potulovat ještě po panství, protože tady asi nic. Ale teď je otázka, jestli se mi vůbec podaří vstoupit jako do baráku v noci, když jsem z něj sám jakoby utíkal přes balkón, aniž bych nezbudil pozornost, tak asi hlavníma dveřma tam nevlezu. Silně pochybuju, že bude řešení někde tady v tom. No, u toho Richarda. Podívám se ještě k hlavní bráně, jestli tam někdo ne. Ještě nemůžu odjet. Vrátím se. To v noci to vypadá taky jinak tady, tyjo. Vchod je zamčený. Nečekaně. Tady nic aktivního není. Co mám v inventáři? Krev. Kamínky.
Kyselinu já furt mám. Počkej, takže ta kyselina by se mohla použít ještě jednou na něco. Na tu branku asi těžko, když tam píšou, že potřebuju nějaký klíč, který už tady nikdy viděl. No. Já si myslím, že spolu s tou úvodní nudnou skládací fází by to pro dnešek stačilo. Já se s vámi loučím a u 19. partu, teda prakticky u 20. dílu se uvidíme příště. A mějte se fajn a čau.